Krásný dobrý den, vážení přátelé, vítáme vás opět u sledování našeho vysílání a dnes tu máme opravdu vzácného hosta, který je na vlnách transformace u nás poprvé. Je to David Formánek, krásný dobrý den, ahoj, zdravím tě. Ahoj, děkuji za pozvání. David je v podstatě člověk, který přináší nám sem velmi zajímavé informace, většinou z ciziny, překládá videa a v podstatě informuje o palčivých tématech, které pálí tady lidstvo a můžete jeho tvorbu především najít na jeho webu otevřisvoumysl.cz a tak, jak jsem byla teďka před vysíláním informována, otevři svou duši, takže také se zabývá jaksi transformací naší spirituality, za což mu tleskám. No a Davide, co je teďka nejpalčivějším tématem tedy světa? Co máš teďka na stole? Je to tedy cenzura, nebo co bychom řekli, že je teď velmi důležité? Ještě jednou děkuji za pozvání, zdravím všechny diváky. A co se týče nejpalčivějších témat, tak máme určitá témata, která jsou palčivá pod stále. Kdy máme témata jako transhumanismus, digitalizace, celkově změna finančního systému a podobně. Cenzura je stále aktuální, i když není v určitých ohledech tak tvrdá, jako to bylo během covidu, ale například na YouTube stále člověk nemůže nahrávat všechna videa, která by chtěl. Já tam nemůžu nahrávat videa hlavně o vakcínách, covidu a podobně. Stále do tohoto dne, kdy na ostatní platformy bez problému. Takže na Facebooku, ostatních sítích, shadow banning, omezování dosahu, to je známá písnička, takže v tomto ohledu cenzura stále jede. A ty snahy cenzurovat nejsou tak třeba očividné a jsou spíš z mého pohledu tak nějak pod povrchem, kdy je to taková nepřímá cenzura, kdy systém se snaží očerňovat lidi, kteří nějakým způsobem se vyjadřují a pak ostatní lidi mají strach se vůbec projevit z toho strachu, že budou očerněni a že budou zahanbováni a podobně. Takže z tohoto pohledu pak ta nejhorší cenzura je, když sami cenzurujeme sami sebe, protože to pak akorát posiluje ten systém, proti kterému chceme poukazovat ty neduhy, ale když se sami cenzurujeme, tak se nic nemůže změnit. Takže ta nepřímá cenzura je podle mě mnohem rozšířenější než ta přímá právě kvůli tomu, jak média, sítě poukazují právě na lidi, kteří se vyjádří nějak jak proti systému nebo nějak co jde proti té politické korektnosti a podobně. Proti oficiálnímu narrativu, takzvaně bychom si mohli říci. A proč to děláme, proč se sami cenzurujeme? No ze strachu. Je to ze strachu. Já jsem žila za komunistů, neboli za socialismu. A já to v sobě mám ještě tady tohle. Jo, hele, tohle už známe, no, tak už je tady zase cenzura, tak se zase přizpůsobíme, jo. Jako někdo, kdo se narodil už v postkomunistické době, tak má tu svobodu v sobě a pro ně je to jako absolutně nemožný, jako aby se cenzuroval. Ale my bohužel starý matadoři, jako už známe tyhle kličky, jo. Takže ta cenzura je samozřejmě velmi nepříjemná. My s tím máme zkušenosti, my jsme na rok a půl vlastně dostali jakoby tu zdravotnickou dezinformaci, ten strike, čímž pádem náš YouTube vlastně zaškrtili absolutně ten dosah. Pak, když jsme se toho zbavili, tak pomalu, ale jistě zase nastoupáváme, ale samozřejmě bylo to velice nepříjemné, protože jsme dali video a prostě ten dosah nebyl. Já jsem z toho úplně šílela a říkala jsem, co to je, jak je to možný. Jako, no jak je to možný, no. Prostě měli jsme strike ze zdravotnickou dezinformaci na základě očkování. A jedno video prostě bylo takhle strajkovaný. Samozřejmě donutili nás ho smazat, to je jasný. No a měli jsme tam prostě tu sankci, takzvaně. Takže v tu chvíli celý projekt vlastně jde do kelu, takže je pochopitelný, že ty lidi se toho už bojejí a dávají si na to pozor. Ale proto tady máme jiné platformy, na které se dá dávat a ty konkrétně máš vlastně Odyssey a Rumble. Mám Odyssey, Rumble a i Substack, kde nahrávám videa, články, takže to jsou platformy, které aspoň zatím necenzurují, neblokují, nesmazávají videa, která normálně YouTube maže. Takže tyto platformy alternativně, ještě i BitChute a ještě mnoha dalších, ale tady ty jsou největší, které umožňují nahrávat. Takže
tam to jsem a spousta ostatních, kteří na YouTube třeba i nejsou. Tak to je úplně skvělý, že tyhle možnosti jsou. Je důležitý to opakovat, protože někteří diváci to nevědí, že mají jinou možnost. My jsme taky vlastně zahájili úprk, jako, aby jsme měli nějakou komunitu ještě stranou. No ale my jsme vlastně dělali asi před 2 rokama rozhovor s Davidem Icem a vydržel na YouTube přesně asi 14 hodin. Mazali, jo? Ale my jsme ho nedali na náš YouTube na příznaky, protože jsme věděli, jak to dopadne, jo? To bylo úplně jasné. Takže víme, známe. A teďkon ta cenzura. Ono totiž jde o to, že ono se to pojí s dezinformacemi. A teď ty dezinformace jsou na obou stranách. Jak na stranách alternativních tvůrců, tak na stranách samozřejmě oficiálních, tedy dejme tomu mediálních toků. Jak vlastně se vůbec zorientováváš v tom, aby si překládal videa, který vnímáš, že tam ta dezinformace není? Za prvé k dezinformacím tento pojem se hodně rozšířil teďka poslední tři, čtyři roky. Hlavně z toho oficiálního establishmentu, boj proti dezinformacím, tady šíříte dezinformace. A ten jejich motiv byl očividný a je stále očividný. Boj s dezinformacemi je jinými slovy snaha o cenzuru, snaha potlačit určitý projev. A některá vyjádření politiků na definici, co je to vlastně dezinformace, jsou až úsměvná. Myslím, to byl Zdechovský z toho parlamentu, kde vystupoval u Xavera. Já jsem viděl jeden malý klip, kde se ho Xaver ptal, co teda je ta dezinformace. On tam tak koktal a říkal, no dezinformace to je vlastně opak informace. A když slyším tady tuhle tu definici, tak se směju, protože ti sami, kteří říkají, že tohle je dezinformace, vlastně ani neví, co je to definice dezinformace. Nebo i když řeknou tu správnou definici dezinformace, tak ten jejich motiv je spíše potlačit určitý projev. Z tohoto pohledu, ano, to neznamená, že skutečné dezinformace neexistují a že lidi můžou šířit mylné informace nebo záměrně vypuštěné mylné informace, o kterých neví, že jsou záměrně mylné. A spíš než nadávat nebo poukazovat na to, že já ty šíří dezinformace, protože za poslední roky lidi, jak jsou víc a víc rozdělování, víc na ty tábory, tak mnohem snáž se pak, když jim přistane nějaká informace, i když je to mylná informace, se kterou se stotožní, řeknou jo, tak to s tím souhlasím, i když je to třeba mylný, tak to šíří dál, aniž by se ověřili, protože to potvrzuje to, čemu věřili doposud. A protože je to tak vyostřováno, ta situace mezi těmi tábory, ať už to máme politické levice, pravice, očkovaní, neočkovaní a podobně. Tím chci říct, že bychom se spíš měli, což v dnešní době krátké udržitelné pozornosti, shorts na Instagramu a na YouTube, tak lidi mají tendenci spíš se 5 sekund na něco podívat a posoudit to na základě pár kusích informací a sdílet to dál, což je bohužel neduch spousty dnešní doby. A pak to způsobuje to, že se můžou šířit teda ty dezinformace snáš, ale než abychom to vzali a ospravedlnili, jo, měli bychom bojovat s dezinformacemi, spíš bychom měli se každý z nás naučit si to minimálně mnoho těch dezinformací se dá pár kliky ověřit na Google, když člověk vidí na Instagramu nebo na Facebooku nějaký příspěvek, nějaký screenshot, nějaké publikace, třeba BBC, někdo tam dá logo BBC a nějaký titulek, kolikrát jsem to viděl za poslední roky, s nějakým šokujícím titulkem, že BBC potvrdila nebo zveřejnila, že očkovaní umírají, a pak člověk zjistí, že vlastně ten článek neexistuje během 5 sekund Google. Takže to je spíš, že jak ta situace je vyhrocená, tak lidi ani nemají čas, chuť si pár kliky něco ověřit. Snad se vyjadřují k věci, takže co se týče dezinformací, cenzury, podle mě bychom mnoho z toho se dá mnohem velmi snadno ověřit během pár kliků, a já si vybírám
To, co je často ozdrojované, je to od dobrých zdrojů, které mám ověřené, jako třeba James Corbett a ostatní zdroje, které sleduji. Momentálně v poslední době si vybírám víc věcí, které nejsou tak spíše zaměřené na to, co se děje teďka hnedka, ale spíš na tu celkovou agendu, tu, která jede napříč mnoha lety, co platilo před 4 lety a platí stále dodnes, nebo i platilo třeba před 20 lety, akorát ta implementace té agendy pokračuje postupně tou salámovou metodou. Budeme se bavit už o digitalizaci, digitálních penězích, transhumanismu a podobně. Takže takhle asi vybírám, takhle přistupuji k tomu, k těm informacím teďka, aby to mělo tu přidanou hodnotu, ne jenom co se děje teďka, jako nějaké zpravodajství, ale aby lidé pochopili ten hlubší kontext, protože pak se mnohem lépe zorientujeme i v tom, co je ta v úvozovkách dezinformace, a není. A když to slovo nesnáším, protože je tak zprofanovaný, spíš říkajme, já nevím, mylná informace nebo špatná informace, nebo nepravda. Nepravda, ano. Nepravda. A protože jakmile poznáme ten hlubší kontext a dokážeme mnohem snáž i mít tu soudnost i v ostatních věcech, co se sdílí a co se šíří na sítích, médiích a podobně. Takže prostě si to ověřuješ a nedáš na nějaký první titulek. Tohle je velký nešvar, protože mnoho lidí pochopilo, že se těmi, dejme tomu, bombastickými, šokujícími informacemi dá snadno vydělat. Že ty lidi na to kliknou, přijdou na jejich web a tam jsou reklamy a ty hnedka jim nesou peníze. A to je ten princip. Takže vymýšlej úplný blbosti. Teďka běží nějaká kampaň, kterou někdo finančně sponzoruje na Facebooku ohledně Terezy Pergnerový, že jí někdo něco špatného udělal a že je to její konec, nebo co, prostě opravdu úplný kraviny. No a když já jsem na to teda neklikla, ale tenhle ten princip znám, že na to člověk klikne, dostane se na nějaký web, kde je nějaká debilní informace úplně nesmyslná, ale jsou tam kolem všude reklamy a ty reklamy tomu člověku přinášejí peníze. Jo. Takže čím víc šokující nepravda, tak tím víc tyhle lidi vydělají peníze. A to je problém, protože skutečně ty nepravdivé informace tady kolujou, ne že ne, jo, ale na obou stranách, bych tak řekla. Ano. A dokonce jsou fakt tady u nás třeba konkrétně dva lidi, kteří mají obrovskou sledovanost v rámci teda těch politických názorů, mají dokonce i nějakou kredibilitu svoji z bývalých zaměstnání v establishmentu a jsou plný nenávisti a vlastně jenom na všechny hejtí vymýšlejí takový ty nálepky, takový ty výsměšný jména různých lidí a vlastně se chovají úplně stejně jako ty novináři toho establishmentu na druhé straně, taky nálepkujou, že jo, vymýšlejí dehonestující názvy pro lidi, anebo neustále omílají stejnou minulost, třeba dejme tomu u Daniela Landy, snaha o jeho diskreditaci v období covidu, že jo, tam neustále v podstatě vzpomínali jeho minulost, když v 18 letech byl skinhead a měl skinheadskou kapelu, neustále to vytahujou prostě znova, dneska už dávno prostě je úplně jinde, že jo, ale jako ta špína se furt hodí, že jo. Takže k tomu, k té cenzuře, jak v tomhle tom, jakou roli má to rozdělování? Ta snaha o rozdělování společnosti, a klidně to vezmi ze široka, i ohledně toho vojenského konfliktu, ale i ohledně toho, co se nám děje tady u nás v Čechách, jak ten rozuřený dav vlastně je nasměrováván. Protože o rozuřeném davu by mohl mluvit už Ježíš, když si nesl svůj kříž, jo? Jak po něm házeli kameny a tohle a předtím ho velebili, protože jim pomáhal a léčil je. Jo? Takže jak na to? Tohleto, jak tohleto řešíš? Velké téma, ne? Jednoduchá odpověď na rozdělování. Dej si dost času, máme času dost. Jo. Velkou roli v rozdělování společnosti hrají samozřejmě mass média, šíření nenávisti, šíření prosazování té jedné jediné pravdy v úvozovkách, toho jednoho narrativu na úkor všeho ostatního. Tím si od sebe ještě pak, to pak vzniká to rozdělování, že si od sebe, jak to říct,
vzdalují pak ty ostatní lidi pak teda hledají někde jinde a pokud najdou nějaké ty alternativní zdroje a i v té alternativě člověk musí se hodně dobře umět pohybovat, protože je tam taky spousta pastí, spousta, jak si teďka zmiňovala, že lidi, kteří šíří akorát tu nenávist na tu druhou stranu a pak ta jedna strana dělá to stejné, z čeho obvinuje tu druhou stranu. Když si vezmeme typický z politického hlediska levice, pravice, v Americe to mají republikáni demokraté, jedni nemůžou vystát druhého a stále více se to radikalizuje právě kvůli tomu, jak jedna strana je mnohem více podporována tím establishmentem, těmi médii, no a druhá strana na to reaguje tím, že se více radikalizuje nebo přijímá ty myšlenky, tu ideologii, že teda my se musíme teda ještě více dostat na tu druhou stranu, abychom jak kdyby byli tou protiváhou. Jenže tohleto z mýho pohledu je mylný, vlastně celkově mylná myšlenka, mylný předpoklad, protože si myslíme, že jsou jenom dvě strany, nebo že je to jenom černé a bílé. A že si musíme vybrat stranu. A vidíme to na současném konfliktu v Izraeli Palestině. To je šílené. My to tady v Česku tolik nezažíváme, ale co sledují zahraniční influencery, které sledují a kteří jsou uvědomělejší tady vůči tomu sdílit spirituálnější náhled na ty věci, tak byli napadáni a očerňování kvůli tomu, že se nevyjádřili k Palestině, Izraeli, že se nepostavili, seš za Izrael nebo za Palestinu. A lidi je obtěžovali na sítích jenom za to, že se k tomu nevyjádřili. A což mi přijde naprosto absurdní, že už jsme v bodě, kdy ti radikální aktivisté nebo i běžní lidé, kteří mají pocit, že teda spolkli moudrost světa, že teda ostatní nutí, aby si vybrali stranu. Což už samo je program Matrixu. Matrix nás programuje nebo nás nutí si vybírat strany a když si nevybereme stranu, tak pak má ty agenty Smithy a ostatní, kteří jsou napojeni na Matrix a ti se nás snaží vlákat do té léčky, že si musíme vybrat tu stranu. Jenže existuje třetí strana vždycky. A ono se tomu říká, myslím, že Carl Jung tomu říkal držení, holding the tension of opposites, držení napětí protikladů. A což je z psychologie nějaký psychologický jev, kdy my vnitřně v sobě, i když souhlasíme s jednou stranou, my můžeme mít náhledy, které se shodují i s jednou stranou, druhou stranou, ale nejsme vyhraněni ani vůči jedné straně a držíme to napětí těch obou protikladů a právě z tohoto napětí těch obou protikladů může vzniknout něco nového, nějaká třetí cesta. A je to nepohodlné a není to jednoduché, protože my jsme vychováváni do toho, že potřebujeme někam patřit, je to do nás zabudováno. A když najednou máme tady jednu stranu, která nás nutí se přidat k ní, druhou k ní, a když my nechceme být součástí žádné strany, tak najednou jsme ti osamocení v té roli toho nějak, no, že jsme v tom sami a jsme jak kdyby mezi těmi protipóly. Ale já věřím, že právě pokud se nenecháme vlákat do té pasti těch stran, toho černobílého vidění, tak jedině z toho může vzniknout něco lepšího. Ne, takže se přidáme k té alternativě, která je ta jediná proti tomu establishmentu a která ve spoustě případech pak je, jak říkáš, dělá ty stejné věci jako ten establishment, tak i když lidi by si rádi mysleli, že to povede k něčemu lepšímu, to změní svět, tak to nezmění a ve výsledku to možná povede ještě k něčemu horšímu. Pokud, a to zase souvisí s tou, že každý z nás musí pracovat na sobě, abychom si byli vědomi tady těch pohnutek, abychom si byli vědomi této dynamiky. A co se ještě týče toho konfliktu Izrael-Palestina, tak
jak někteří lidi, že podle mě, na čem bychom se měli shodnout, z mého pohledu, je, že jsme proti jakémukoliv utrpení, válčení a že uznat, že trpí lidé na obou stranách, obyčejní lidé, jak v Izraeli, tak v Palestině. A myslím, že tohle by nemělo být vůbec kontroverzní. A to stejné, jako když člověk kritizuje stát Izrael, tak jedna strana řekne, že jsi antisemita automaticky a druhá strana tě teda pochválí, že kritizuješ Izrael, a pak když kritizuješ Palestinu a to, co oni dělají, a Hamas, tak zase automaticky přijde DAF a řekne, že teda schvaluješ genocidu, ale to neznamená, že řekneš A, neznamená automaticky B, a to je to vyhrocené rozdělování dneska, kdy člověk když něco řekne, tak aby k tomu musel říct 10 disclaimerů, jakože to neznamená, že myslím tohle, a to neznamená, že myslím tohle, protože lidi jsou tak vyhrocení, že už si jednu větu a spojí si to s celou nějakým příběhem o tobě, a i když tebou 92% času souhlasí a řekneš něco, s čím nesouhlasí, nebo co zabrnká na nějakou notu, tak automaticky toho člověka zavrhnou, a to mně přijde tak absurdní, a právě proto o tom se určitě taky budeme ještě bavit, my musíme tu pozornost víc vrátit i k sobě a nenechat se tolik, abychom tak emočně reagovali přehnaně na ty věci, a když máme tu tendenci, tak mít to uvědomění a stáhnout se do sebe a prozkoumat, proč má tu tendenci se tady stavit na tu stranu, nemá tu stranu. Není náhodou ještě nějaká jiná strana nebo jiný pohled na to, ale to už je složitější proces, není tak jednoduché, protože kolem tohoto člověk neudělá demonstraci, na kterou přijde 100 000 lidí, kolem tohoto člověk to nikdo za nás neudělá. Takže my sami, z mého pohledu, jsem přesvědčen o tom, potřebujeme být tím styčným bodem, tím majákem, který udržuje ten nějaký střed, ten klid, a abychom se nechali strhnout na ty strany. I když to bude znamenat, že budeme zavrhnutí oběma stranama, to je prostě součástí procesu, a podle mě je to nutné, protože každá ta strana, když se na to podívám ještě z nějakého vyššího pohledu, obsahuje, jak kdyby nad těma skupinama je taková masová hypnoza, nějaký myšlenkový egregor, každá skupina má nějaký myšlenkový egregor, a jakmile člověk se na tu skupinu nějak napojí, začne být aktivnější, začne ho ovládat tento egregor a začne dělat věci třeba, které by normálně neudělal. Vidíme to třeba na těch protestech těch radikálních aktivistů, těch propalestinských na univerzitních kampusech v Americe. Mně přijde, že ti lidi ani vlastně nejednají ze své vlastní vůle, to jednají z vůle úplně něčeho, někoho jiného. A proto si potřebuji uvědomit z mého pohledu tuhletu realitu, že to, že budeme křičet na jednu stranu, která údajně páchá zlo, tak a budeme dělat to stejné jako ta druhá strana, tak vlastně akorát přiživujem to zlo ve světě. Takže potřebujeme si být vědomi toho, když se ať už je to u nás v České republice, jakákoliv alternativní osoba, nikoho nedávejte na piedestal ve smyslu, že tady ten jako zná tu jednu pravdu, nebo tady ten, jakmile se někdo začne dávat do nějakého kultu, začne tvořit nějaký kult osobnosti kolem sebe a začne se nějak vyvyšovat nějakou tu a začne se kolem něho tvořit skupina lidí, tak už je to takové červený praporek upozornění, že tady se může tvořit něco ne úplně čistého, harmonického, dobrého. Ať už to máme kolem jakékoliv skupiny, ať už jsou to politické skupiny, ať už jsou to alternativní hnutí, které jsou založeny jenom na tom, že hejtují ostatní, tak to podle mě není vůbec cesta. To v žádném případě není cesta, ale tohle se tady děje. A sdělovací prostředky to podporují, protože oni směřují ten DAF.
tam, kam oni chtějí, co chtějí vytvořit, ale já třeba zase jsem trošku v jiný pozici, protože já adminuju skupiny, kde jsou prostě 10 000 lidí, naše skupiny, vlastně našeho projektu, a já prostě poznám, že se tam vetřel někdo, kdo je, dejme tomu, buď placený agent, anebo emocionální agent, a začíná tam jakoby rozjebávat, já řeknu to slovo, prostě rozjebávat tu energii té skupiny, která je nějakým způsobem cílená. Jo. A já absolutně tohle jako netoleruju, protože já tam chci udržet určitý proud, a není to prostě o tom, aby tam chodili zesměšňující osoby. Jo, dokonce i v těch pravidlech napsáno, že může být člověk vyhozený bez udání důvodu a musí s tím souhlasit, jinak ho jako člena nepřijmu. Jo. Protože tohleto totiž někdy se lidem vysvětlit nedá. Prostě nedá, jo, a přijdou tam vlastně s osobní nenávistí, kterou tam chtějí realizovat, a to je nekonstruktivní naprosto. Jo. Takže já prostě jako admin opravdu hodně blokujeme, a protože my nestojíme o to, být tady úplně pro všechny veřejně a aby nás všichni milovali. A ne. A ne, hlavně nemám tam úplně prvoplánovitý ten marketingový plán. Jo, každá dušička je dobrá, protože nám vydělá, nebo něco takového. To vůbec prostě tak nemám, protože vím, že prostě tak s tímhle přístupem akorát dojde člověk k neskutečným diskuzím s lidma, který nejsou stejně naladěný, a to nemá vůbec smysl. Jo, takže jako my nemáme téměř hejty na YouTube proto, protože už ty klasický hejtaře jsme všechny blokovali. A oni zjistějí, že prostě nemá cenu si dělat nový profily, protože my je hnedka vyblokujeme a je to na stejno. Jo? Takže my nemáme téměř negativní komentáře, protože fakt tyhle ty lidi jenom chodí a rozhazují vlastně hnůj na všechny strany. A nebo jsou tady třeba takový úplně trolí letky, které se někde kumulujou. Jsou to třeba na nějakých sociálních sítích, někdo nasměruje tu letku. Třeba děti, jo, to jsou třeba 11-12 letý děti, který se nudějí, jo, a někdo je zmanipuluje, tak nasměruje tu letku přímo na nějakou tvorbu někoho, na video někoho, a tam oni prostě v podstatě třeba píšou 5 komentářů furt stejných dokola, který tě jako mají dehonestovat. Ale vůbec nevědí nebo nechápou, že každý jejich komentář pomáhá, aby to video bylo víc vidět. Jo? Že ten algoritmus je o tom, že čím víc komentářů, tak tím víc vlastně se dostává k lidem. Jo? Takže oni vlastně tím ještě pomáhají. To je strašně zajímavý. Jo? No prostě ty děti si to neuvědomují. No. Ale jako samozřejmě, když ti píšou, a že by tě měli upálit a vlastně tě tím jakoby proklínají, tak to je skutečně jako nepříjemný. Jo? Protože ta energie tvoří. Že? No a řekni nám jako v poslední době, jako čeho jsi byl svědkem v rámci toho rozdělování jako nejvíc, na jaký témata jako to jede. Samozřejmě máme za sebou covid, očko, neočko, prostě to už máme, dejme tomu, to je pase. Co jako vnímáš nejvíc jako kontroverzní, co polarizuje tu společnost? Rozděl a panuj, to je prostě známá věc. Co se týče odhalení z dob covidových, tak na určité úrovni to stále je aktuální, když je to v pozadí, a z mého subjektivního pohledu podle mě víc a víc lidí si uvědomuje, jaký průser to byl a jaké následky to má. A doteďka vidíme titulky, občas se objeví, náhle zemřel tento známý člověk, náhle zemřel tady ten. Odhalování z dob covidových stále pokračuje. Podle mě mnoho lidí by rádo na to nejspíše zapomnělo a spíš ani na to už nemyslelo. Podle mě velká část lidí, kteří třeba se možná třeba tušejí, že to nebyla dobrá věc, anebo tak radši třeba dělají, že už to jako bylo a už je to pryč. No a další věci, které rozdělují, jak už jsem zmiňoval, ten současný konflikt, samozřejmě Ukrajina, Rusko, to stále. Nedávno jsem slyšel rozhovor dvou mužů ve fitku, kde se tam bavili tady o tom. Ne nějak, že by se s sebou hádali, spíš si přitykávali, že na té Ukrajině se tam děli ty, jako na tom východě v tom 2014 proti těm ruským obyvatelům ty věci, a takhle se o tom bavili, a mi to ukazuje, že to téma je stále aktuální a stále je to
právě kvůli médiím a kvůli nálepkám, jako ty seš proruský, ty seš dezolát a tady proruský šváb, tak tady to vyostřuje ještě ty nálady ve společnosti. A pak stačí říct, že je někdo proruský a už se s tebou nechce někdo bavit, jenom na základě toho, že to někde slyšel, což mi taky přijde vtipný, absurdní. Ať žijou dehonestující nálepky, no. Ty to zjednodušej ten proces a zase ten nevědomý dav pěkně jako nasměrujou, no. Právě. Takže tohleto téma stále a já si myslím, že jakékoliv téma, co je teďka aktuální, tak vždycky se najdou lidi, kteří budou buď proti, anebo pro, tak jako digitalizace, digitální měny. Myslím si, že víc a víc lidí vnímá, což je dobré z mého pohledu, ty rizika. A pak ti, kteří jsou, pak je tady podle mě skupina lidí, kteří tak nějak jsou třeba zastánci technologií, fanoušci technologií a vnímají to jako jo, nebudu muset tady nosit hotovost, nezajímají se třeba o ty věci, o to, jaké rizika to může mít a tak spíš si říkají, jo, tohle bude pohodlný, takže spíš pohodlnosti to vnímají, že to bude užitečný a pak jsou ti, kteří vyloženě z mého pohledu vnímají, že to žádný rizika nemůže mít, že my jsme debilové a že tady mluvíme, že to bude zneužíváno proti nám, když už se to dávno zneužívá ten finanční systém, viz protest kamionáků v Kanadě, jak jim zablokovali účty Nigelu Farageovi, britskému politikovi, zmrazila banka účet. U nás ta Česká spořitelna tlačila na vysokou ekonomickou, aby odvolali Ševčíka. Takže ty banky, ten finanční systém se začíná politicky angažovat, což by určitě neměl z mého pohledu, a začíná vyvíjet tlaky tímto směrem. A jakmile vidíme tady tyhle ty náznaky, tak to jsme teprve na začátku. A ty lidi, kteří říkají, ale to přece se nemůžou nám tady podmiňovat otevření například bankovního účtu nebo používání bankovního účtu něčím, třeba uhlíkovými kredity, nebo teďka si spotřeboval moc oxidu uhličitého za tento týden, tak si nenakoupíš benzín nebo něco takového. Někteří se tomu smějí a já když jsem měl proslov, to už je 2 roky dozadu, kde jsem o tomto mluvil, o této možnosti, že třeba nám budou podmiňovat nákup uhlíkovými kredity, že třeba tento týden jsme moc nakoupili benzínu, tak si další týden nenakoupíme benzín, protože máme velkou uhlíkovou stopu. A pak přítelkyně mi řekla, že tam byl nějaký policista, který, když jsem říkal tady to, tak se tomu vysmívali tam ve skupince. A já říkám, hele, jo, oni vnímají to ze svého pohledu, vnímají to jako nějaký bizár, co si tady povídám, že to nemůže být realita. Jenže když člověk sleduje ty věci celosvětově, ty různé náznaky, tak z toho si pak velmi snadno můžeme odvodit, kam minimálně ten směr jde, jaké ty snahy jsou, což je totální kontrola sledování každého našeho kroku. 15-minutová města začínají se zavádět v Anglii, abyste nemohli mimo určitý okruh vjet autem, jenom s určitými povolankami, aby v podstatě představte si Orwella na steroidech. To je to, kam to směřuje. A jednoduše řečeno. A možná ještě dál, co si Orwell ani nedokázal představit. Ale takže to, tady tohleto rozdělování, jakákoliv tato témata zase slouží k tomu, aby lidi se hašteřili kvůli často bezvýznamným věcem a nepoukázali na to, co se skutečně děje v tom pozadí, kdo skutečně tahá za ty nitky a místo toho raději se hádali, jestli já nevím co. Takže na každém tématu, no. Ale tady mám k tomu takovýhle obrázek, jo, Orwell. Ano, ano. Koluje na sociálních sítích, že ten by čuměl, jako co se to. Ale zase na druhou stranu já na to opět mám ten názor, že mi se to vůbec nedotýká. Že já prostě ten život jsem si zavčasu zařídila a tak, aby vlastně kromě teda té jedné sankce,
kterou jsme měli na ten YouTube, to bylo takový jako lehký šlehnutí důdkama, jo? Aby jsme taky třeba zkusili hledat alternativní platformy. Jo? To je jako pro mě docela zásadní, že není tady jenom jeden bůh a ten se jmenuje YouTube. Jo? Prostě jako trošku se rozptýlit i někam jinam. Ale my vnímáme svoje vyšší já, který nás vede tak, aby jsme proplouvali v té společnosti prostě tak nějak, aby se nás to nedotýkalo. Jo? Ale samozřejmě to znamená, že skutečně neděláme videa o kontroverzních tématech. To je pravda. To, jako já říkám, já nemám už tu osobní jako odvahu být ten rytíř, který tohleto rozčísne, hlavně protože tady vidím, že jsou tady mnohem jako odvážnější chlapy, který prostě, jako je Tonda Baudiš nebo ty, který prostě tady tohleto vedou. Jo? A my se spíš zabýváme tím, aby člověk změnil to svoje vnitřní nastavení, tak aby byl v souladu, nedělal teda morální kompromisy samozřejmě, ale jako nějak, jako šel, nějak šel s tím, aby mu to úplně nezničilo život, protože jsou lidi, kteří vlastně si ulítli na těch konspiracích. To mi teďka zrovna vyprávěla moje kamarádka, že jeden náš kamarád právě si na tom ulítl a vlastně vibruje strachem 24/7, jo. Že prostě další, různý, další. Jo, hroznej průšvih, jako tohle, že neustál ten strach, že má děti a jaký jim vlastně předá tu budoucnost. A teďkon všechny jeho činnosti jsou i o tom, že má takovýho strachu, že si buduje atomový kryt tamhle někde a prostě jako očekává Armagedon každým dnem, jo, prostě tohle je stejně jako ty strašící řeči o záblesku, jo, prostě nevzestoupíte, tak to bude váš konec, jo, prostě přijde už to za 2 měsíce, už to je tady, jo, prostě strachy, strachy, strachy na všech úrovních, jo, oni totiž ty entity, který řídějí, který jsou přisátý na těch novinářích oficiálních, jo, tak oni zjistili, že jim ty lidi začínají utíkat, že ta pozornost jako utíká jinam. A tak posedli i ty alternativní tvůrce, jo, takže vlastně na obou stranách jenom snaha, aby vysáli pozornost lidí a nadspali jim do hlavy brouky a strachy. Jo. Takže prostě tohle to je fakt velmi... Pozorovat to a vidět to, ten systém je dost tristní, ale je to škola. Každý se musí rozhodnout. No to. Jo, přesně jak říká, že tomu mám pár poznámek. Za prvé, že každý z nás má jinou cestu, nemůžeme dělat všichni dělat to stejné, každý z nás má jiné dary, jiné poslání v uvozovkách, jiný směr. A to neznamená, že bychom měli všechny nutit, aby dělali to stejné. To vůbec ne. Že každý musí sdílet nebo mluvit o tomto, nebo každý musí dělat tady tohleto. Každého z nás to táhne úplně jiným směrem a tak jako mě v tom roce 2020, jak by vyhodili z práce, pak jsem přemýšlel, co budu dělat a pak přišla inspirace, intuice z hůry a udělat první překlad a zbytek je historie. A od té doby se tomu věnuji, vidím v tom vyšší smysl, baví mě to. Pak jsem začal ten druhý projekt Otevři svou duši, protože jsem vnímal tu potřebu, že i v rámci, i sám za sebe, protože jsem byl hodně zaměřený na ty informace tam venku, více zase tu pozornost dát dovnitř a nejenom na ty informace tam venku, protože spousta lidí si plete informační probuzení se skutečným probuzením a dovolím si říct, nikdo z nás momentálně není skutečně probuzený v tom plném slova smyslu, nikdo z nás není osvícený, což každý z nás je na nějaké cestě a spousta lidí si myslí, že to informační probuzení stačí, což znamená, že víme, jak ten systém funguje, kdo tahá za nitky, blablabla. Bla, bla. Jenže pak, jak říkáš, entity z novinářů přesedlali na alternativce, no jo, jenže když my nepracujeme na sobě, tak my se necháme strhnout tou vlnou, necháme se ovlivnit, a aniž bychom si toho byli vědomi a pak prostě děláme jen to, co nám tady někdo našeptává, jak je ten, ta entita zezadu nejednáme v souladu s tou naší intuicí, s tím skutečným já. A proto jenom to informační, to vnější probuzení nestačí. A k tomu jsem chtěl ještě říct jednu věc, že... No, jak jsem říkal, informační, že ty informace jenom
jeden citát se mi vybavil, že skutečná válka neprobíhá tam venku, ale skrze každého z nás. A to zase jenom potvrzuje to, že samotné informace, je to důležité, ta vnější práce, být si vědom těch věcí, být si vědom toho, jak ten Matrix funguje, jak se nás snaží, potřebujeme nějaký rámec, nějakou strukturu, abychom pochopili, co se děje ve světě, a pak vzít to uvědomění a také ho přesměrovat, tu pozornost dovnitř. Jak jsi zmiňovala toho pána, který plný strachu propadl konspiracím, tomu, to je právě to, když člověk není uzemněn sám v sobě a hledá tu spásu nebo hledá ty informace tam venku a myslí si, že čím víc informací bude mít, tak tím ve větším bezpečí bude, ale to je taky iluze, to je past. A proto pokud někdo sleduje konspirační informace a způsobuje mu to strach, tak to nejlepší, co může udělat, je úplně se od toho odprostit, najít úplně jak a zaměřit pozornost dovnitř, aby se v sobě ukotvil, našel v sobě ten vnitřní klid, zpracoval jakékoliv traumata, co tam jsou, což je neustálý proces samozřejmě, ale začal se tady tím zabývat z mého pohledu, protože jak nejsme ukotveni v sobě, nějaký zdravý základ nemáme, tak jak pak můžeme očekávat, že budeme schopni zacházet s těmi vnějšími informacemi a zacházet s těmi informacemi v souladu s tím vyšším, s tím božstvím, protože když nejsme ukotvení v sobě, tak pak jednáme na základě právě toho strachu, na základě úzkosti, na základě toho, že se něco může stát a tak budem se tady připravovat, tvořit bunkry nebo se připravovat na apokalypsu, což je jenom další nějaký program Matrixu past. No, je to problém z toho důvodu, že vlastně lidi propadají strachu a tím strachem lze nejlíp manipulovat. Jo? Proto jsou taky tak oblíbený články, který mají vykřičníky a hororové informace, všichni na to klikají. A druhý model je sex. Jo? Strach a sex, to jsou manipulace prostě na základě nejhlubších našich, prostě asi by se dalo říct, půdu, jo. Jenomže prostě, když tomu člověk propadne, tak ho to skutečně může úplně sežrat. No a tak si pojďme teda pobavit o dalších tématech, které teďka hýbou světem, a já tady mám takový seznámek a pojďme se podívat na tu snahu o změnu stravovacích návyků v rámci tedy pojídání hmyzu. Jak to vidíš? Určitě si překládal nějaký videa, máš tomu nějaký nový informace? Zrovna nedávno se překládal od Korbeta videodokument s názvem Budoucnost jídla, kde dával dohromady určité informace o tom, jak už existují na světě spousta firem, které se snaží a už vyrábí například laboratorně vypěstované maso, cvrččí prostě pochoutky, to u nás taky frčí, kolikrát jsem už viděl stánky s cvrčkama a sušenýma, smaženýma, kdo ví na kolik způsobů. A ti zastánci, proč vlastně je tady ta snaha, ta oficiální snaha, ten oficiální důvod je kvůli životnímu prostředí. Že potřebujeme snížit uhlíkovou stopu, což když na chvíli odbočím, už tady ten argument z mého pohledu a mnoha dalších odborníků, argument snižování oxidu uhličitého je další naprostý nesmysl, past, protože už na školách jsme se učili oxid uhličitý, že čím více oxidu uhličitého, tím více rostliny zelenají. A potřebujeme oxid uhličitý v atmosféře. A jeho snižování navíc nebylo vůbec prokázáno, že když budeme snižovat oxid uhličitý, že to bude mít vliv nějaký významný na světovou teplotu nebo na změny klimatu a podobně. Ty jejich modely, většinou ty, které potvrzují, že ano, tak pak člověk zjistí, že jsou buď financovány nějakými zájmovými skupinami, nebo jsou, pak někdo zjistí, že ty modely byly vlastně nepřesné, zmanipulované a podobně. A z nějakého historického hlediska, z těch cyklů, co tady, kterými země prochází, tak je, myslím, přirozené, že tady procházíme určitými cykly a že ta teplota se střídá, klesá a stoupá, takže
z tohoto pohledu tady ten argument oxid uhličitý snižování je naprosto neplatný. A to, na co bychom se měli zaměřit, s čím souhlasím s těmi, jenom částečně s těmi aktivisty, tak je znečištění. To vidíme každý. Mikroplasty, chemie v zemědělství, pesticidy, glyfosáty, herbicidy, tady tohle to všechno. Chemtrailsy, o tom se taky budeme bavit. To všechno, co znečišťuje oceány, prostředí, tak na to bychom se měli zaměřit. To je monokultura, udržitelné zemědělství. Tohle jsou podle mě témata, věci, na které bychom měli řešit, a ne nějaké oxid uhličité a uhlíkové kredity a kolik ty můžeš, kolik jaká země si může spotřebovat nebo mít emisí a podobně. To je naprostý nesmysl. Ta pozornost by měla být někam jinam. A právě to je pak ten důsledek tady toho, že jedna ta strana těch radikálních, dejme tomu ekologů, aktivistů, kteří propadli ta ideologii oxid uhličitý, změny klimatu, tak zase jenom opakují ty narrativy toho establishmentu, které nejsou vůbec podloženy nějakou realitou nebo jsou podloženy falešnými výzkumy. A jelikož tady ti radikální aktivisté, kteří melou páté přes deváté, pak odhádí od sebe tu druhou skupinu, kteří říkají, jo, to jsou ti šílení ekologové, nějaká změna klimatu, nějaký životní prostředí, to je mi uprdele. A což by nám nemělo být uprdele životní prostředí, protože chceme žít v čistém prostředí. Takže to zase není tak, že všichni tady ti ekologové jsou špatní, akorát poukazují tu svoji pozornost, ten svůj zájem na špatné věci a měli bychom se zaměřit na věci v tom životním prostředí, co můžeme udělat a co by mnohem víc prospělo. Co se týče jídla, cvrčci, hmyz, uměle vypěstované maso, takže oni argumentují tím, že to bude lepší pro životní prostředí, protože krávy nebudou prdět a nebude to způsobovat takovou uhlíkovou stopu, což tak je nesmysl, protože jakýkoliv farmář, jsem viděl video s jednou farmářkou, z Ameriky, která mluvila právě s nějakým novinářem, který se jí snažil přesvědčit, že vlastně ty krávy produkují spoustu oxidu nebo že toho metanu a způsobují ty změny klimatu a tak, a že to není ekologické, udržitelné, a tak ho tam setřela. Já nepamatuji si přesně ty argumenty, ale že ta kráva, co vypustí uvozovka do toho prostředí, tak se dá zpátky do té půdy a že ve výsledku je to mnohem udržitelnější než jakékoliv pěstování cvrčku nebo pěstování laboratorně vytvořeného masa. Pojídání hmyzu, zase zastánci říkají, však hmyz je běžná strava v asijských zemích a podobně. Nejsem si úplně jistý, jestli i pro ně je to úplně zdravé pojídat hmyz. Dejme tomu, že si na to přizpůsobili za ty generace žaludky a střeva v těch zemích, kde teda pojídají hmyz. Dobře, ale tak bychom měli uznat, že když my jsme tady nikdy nepojídali hmyz nějak kulturně. Nemyslím si, že naše těla, když to vezmu z biologického hlediska, jsou přizpůsobené na to, aby dobře vůbec měla nějaký užitek tady z toho, nehledě na to, že to kvůli jako parazitální infekci a jaké další neduhy to může způsobit pojídání hmyzu, tak podle mě v našich podmínkách nejsme na to historicky, kulturně vůbec uspůsobení. Tak i z tohoto pohledu to nedává smysl, ze zdravotního pohledu to nedává smysl z mého pohledu. A
ani z toho ekologického, protože oni ty zastánci sice tvrdí, jak je to udržitelné a že to vlastně to nespotřebovává tolik vody, no jo, jenže prostě to spotřebovává více elektřiny, potřebuje ty cvrčky někde mít, nějak potřebují udržitelnou teplotu a tak dále a tak dále. Takže vlastně ještě trošku odbočím, teďka nedávno přišla WHO s novými doporučeními na potraviny a tam uvedli, že bychom měli jíst mnohem více, že maso vůbec, skoro vůbec a mnohem více rostlinných olejů. No, takže ty snahy jsou tady, abychom jedli co nejvíce umělé, zpracované jídlo, které je podle nich teda udržitelné a dobré pro životní prostředí, ale není dobré pro nás. A ať už od toho laboratorně pěstovaného masa, po cvrčky, po obilniny a podobně. Takže tohleto chtějí, abychom jedli. A jenom zase je to nějaká ideologie, je to na základě nějaké pomoci životnímu prostředí, což je také diskutabilní, jestli to vůbec pomůže, z mého pohledu podle mě ne. Jsou jiné věci, na které bychom se měli zaměřit. Hele, já mám teda ten názor, že když už bychom měli řešit tu stravu, tak určitě bych snížila to množství masa. Jo? Já s tím souhlasím, ale ne tak, aby se to nahrazovalo něčím, co je absolutně špatně. Jo? To jako jíst hmyz není žádný veganství, že jo? To je asi jasný. A není to vůbec jako dobrý ani pro naší na vzestup vibrací. Jo? Snížit to množství masa, ale naučit lidi jíst zeleninu a upravovat jí prostě, protože to je pro mě mnohem přirozenější věc. Zase se musíme zeptat, sledujeme peníze. Je v tom nějaký finanční zájem, aby se tady propagovala zdravá výživa? Asi není, že? Radši finanční. Ale jo, zájem. A proč ne, hele, teď na tom se taky dá vydělat obrovsky, když ty lidi potom pasou. Jo, jako dalo by se, ale prostě nějak není ta politická vůle. Jako no, se mi nezdá, že by ta osvěta byla dostatečná třeba i v rámci té školy. Jako už na základní škole by se to mělo řešit tohle. No to určitě, školství samo o sobě, to je další téma, další oblast, která vlastně je úplně na hlavu postavená. Když teďka vezmeme ještě tu agendu vymývání mozku dětem různýma ideologiema, co se od nás tlačí z Ameriky, tak je to v podstatě indoktrinační tábor, když to řeknu hnusně, veřejné školství. Samozřejmě ne všude, ale když to vezmeme celosvětově i u nás to veřejné školství, které nemá žádnou autonomii si dělat věci podle sebe, tak to je prostě jenom přes kopírák. A je to další oblast, která se bude muset změnit a pomalu se mění, minimálně v té oblasti, kdy lidé více zakládají různé komunitní školy, školky, což je další důsledek covidu, který je dost pozitivní z mého pohledu, kdy lidi viděli, jak se s dětma zachází ve školách během covidu, nucení testovat, roušky nosit, naprosté zvěrstva. Viděl jsem několik projektů, které vznikly během covidu, po covidu a stále to roste, takže ta snaha nebo ten hlad po té alternativě, po tom alternativním vzdělávání také je a musíme začít u sebe. Nemůžeme si očekávat, že se změní celosvětové nebo celonárodní školství, i kdyby teďka zítra jsme měli nového ministra školství, který by řekl do prdele z EU, budeme se udělat podle sebe a vydám nové stanovy. Jo, bylo by to určitě super, ale ty struktury zaběhnuté v těch školách už jsou desítky let. Já tam nevidím, ale pouze nějak jako si to navnímávám, takže si myslím, že než by se něco změnilo, to myšlení toho školství už je nějak dáno a nějaký papír podle mě by to jen tak nezměnilo.
Takže to jste, jak máme tady, já jsem nezažil komunismus, nezažil jsem socialismus tady, jsem 94. ročník, takže nemůžu porovnávat, ale slyšel jsem lidi porovnávat kolikrát, že ta mentalita toho socialismu, máme 30 let potom, víc jak 30 let, a že ta mentalita do určité míry tady v tom národě stále je. Ta cenzura, autocenzura, protože máš strach, jo, jako říkat to, co si opravdu myslíš, že tě napadnou lidi potom, jo. Je to Čína, tady, no? Čína si tento styl udržela, stále drží, že? Tam se, tam aspoň, co jsem sledoval jednoho, dva youtubery, kteří žili přes 10 let v Číně, mají čínský manželky a pak se museli odstěhovat, protože začali kritizovat čínský režim, začali, že i čínsky mluvili, psali, takže do té kultury hodně pronikli a z začátku, jak byly první roky v Číně, tak samozřejmě všechno super, že tam měli relativně více svobody, ale v rámci nějakého toho systému, ale pak jak začali do té kultury více vidět, tak viděli, jak lidé mají strach říct svůj názor proti tomu systému. A když už řeknou, tak právě jsou tam popotahování a je, jako některé ty případy jsou tam vážně jako šílené a to si myslím, že se snaží zavést i u nás. Teď jsem poslouchal podcast, kde to přirovnávali právě k Mao revoluci Mao Tse-tunga v Číně v těch 60. 70. letech, kdy on měl ty, jak jsem říkal, rudé gardy. To byli ti studenti, kteří pro něho jako prosazovali ten narrativ, tu ideologii. Ale zase spousta lidí si neuvědomuje, že i třeba ti studenti na těch univerzitních kampusech dneska, jak jsou pro tu Palestinu a protestují a tak, že mají ten pocit, že teda že dělají nějakou tu dobrou věc a že mají tu moc něco hlásat, že? A ten systém je podporuje, ale dočasně. Jsou to užiteční idioti, užiteční do té míry, než systém je přestane potřebovat. A to si spousta lidí neuvědomuje, že když jsou, ať už vědomě nebo nevědomě, přisluhují tomu systému a myslí si, že z toho budou mít nějaké výhody, tak ten systém je odhodí tu chvíli, kdy přestanou být užiteční. A to si pak uvědomili i v té Číně, že i ti studenti pak, jakmile přestali být užiteční, tak už neměli tu výsostné postavení, jako měli předtím v prosazování té agendy. Takže to, co se dělo v Číně a děje se v Číně, je to v podstatě kulturní revoluce, co se děje na Západě a snaha nastolit neomarxismus, neomarxistická revoluce, tomu říká James Lindsay, o tom jsem přeložil taky hezké video. Je to snaha v podstatě proniknout do všech těch struktur společnosti, školství, zdravotnictví, politika a vnést tam tuto neomarxistickou ideologii a provést v podstatě kulturní revoluci. A to se pak váže i k tomu, k té cenzuře, sebecenzuře, pak když lidi proti tomu se postaví a jsou za to očerňováni, tak pak se bojí proti tomu vystoupit, protože nechcou být viděni jako, že jsou rasista, transfob nebo podobně. Že? Takže takhle oni využívají té lidské, v podstatě zneužívají naši snahu nebo náš soucit, naši empatii proti nám. No určitě, samozřejmě, to je manipulativní technika, vždycky byla. Tak pojďme se posunout k dalšímu tématu a to je tedy transhumanismus a s tím ale souvisí i vlastně taková snaha hodně tady zviditelňovat homosexualitu a zároveň taky i vlastně transsexualitu. Já opravdu nechápu moc dobře, k čemu tato agenda slouží a skoro si říkám, jestli tady opravdu někdo nepřipravuje cestu pro příchod nějakých mimozemšťanů, který to mají jinak nebo co. Já fakt nevím, čemu tohle to může být dobrý. Jo. Jako, protože zblbnout někoho, že by se měl nechat předělat na jiný jako pohlaví, případně, že má 250 pohlaví, co to je za divnou agendu? Jako, jak se na tohle to díváš? Proč vlastně
to tady někdo tak preferuje. Protože dneska už se nepodíváš prostě na žádný seriál, kde by vlastně nebyli homosexuálové. A mně to vypadá, jako když je tady 50% těch lidí vlastně homosexuálních, když se člověk kouká na ty filmy. Jako kdyby jich bylo mnohem, mnohem větší množství, než jich skutečně je. A jako ten tlak si myslím, že ty lidi naopak štve, protože jako to je přece každýho věc a proč je třeba to pořád takhle přetřásat. Jako, co si o tom myslíš? Je to tak prosazováno, protože je zatím nějaký záměr. Zatím podle mě to souvisí zase s tou nějakou kulturní neomarxistickou revolucí, kdy se když to vidíme, hodně to jede z USA, ze západu, kdy se tady ty ideologie snaží dostat do škol, mezi děti, do školek, do učebnicí pro malé děti. A z mého pohledu je to snaha zase zmást více děti, získat další generaci, ty generace dětí, těch mladých lidí, aby byli poslušnými otroky toho systému, aby byli závislí na systému. Když se na to podíváme jenom čistě z materiálního pohledu, tak když se mladý člověk nechá přeoperovat na druhé pohlaví a začne brát ty hormony a vše možné léky, tak je pak doživotně závislý na lécích a farmaceutické firmy jsou plné radosti, že mají celoživotního zákazníka. Mají zisk, jednoduše, mají zisk, to je pravda. No, takže tohle je jeden pohled, že je to dost výdělečné a z mého pohledu to, co proti čemu jak nejvícem, nebo co je to největší zvěrstvo, je, jak se to prosazuje mezi malýma dětma, jak se normalizuje. Znám homosexuály, kteří jsou proti této agendě. V Americe je organizace Gays Against Groomers, která je hodně populární. Je to skupina homosexuálů, lesbiček, kteří vystupují proti této agendě, která už ani není té agendě LGBTQ, ani se nechtějí vlastně tady k té skupině nějak přidávat, protože ztratila vůbec jakýkoliv směr té původní snahy, aby měli ty stejné z těch 80. 70. letech v Americe za ta stejná práva, že to, co to bylo předtím, tak je to úplně něco jiného, co je to dnes, to stejné jako feminismus. Každopádně podle mě ta snaha tady tohleto víc a víc prosazovat je právě kvůli dětem, protože když získá každé dítě nebo každý prochází v pubertě prostě hormonálními změnami a třeba se nám nelíbí, jak vypadáme, jak vypadá naše tělo a jsme náchylnější vůči manipulaci určitě. No a když nám někdo řekne, hele, tak pokud se necítíš dobře, možná je to proto, že třeba nejsi ve správném těle. A ty děti pak začnou na to slyšet, protože chtějí se cítit lépe, nechtějí se cítit jako vyvrhelové, chtějí se cítit přijatě. Sociální prvek to podle mě tam také má, když lidi, když děti mají ve škole nebo ve svém okolí ostatní děti, které dostávají mnohem více pozornosti kvůli tomu, že řekli, že jsou trans nebo že jsou jako kluk, že je holka, že je kluk, tak začnou cítit, hele, oni dostávají víc pozornosti a jsou oblíbení, tak to já možná budu taky, zkusím to taky. Takže ten sociální prvek tam hraje taky velkou roli, protože chceme, že zvlášť že v pubertě a v dospívání, chceme zapadnout, nechceme být vyvrhalové. Takže tohle tam hraje také velkou roli. A když tady tuhletu ideologii, ani nepřímo, ale nepřímo to začnete ty narážky tam dávat, začne se to více šířit, tak to začne mást ty děti. A začne to... A to, co by byl normální vývoj, tak se přeruší, buď se rozhodnou, že si nechají odřezat prsa, anebo začnou brát hormony nebo blokátory puberty, což mi přijde další zvěrstvo. Ti zastánci toho říkají, že to nemá žádné vedlejší účinky, jenže když se člověk podívá na ty lidi, kteří
pak provádět tu takzvanou detranzici. Tranzice je to, co když holka se rozhodne být kluk a začne brát ty hormony, začne si odřeže si prsa a podobně. A detranzice je, když pak má výčitky nebo zjistí, že to bylo celý chyba, tak jde zpátky na to své původní pohlaví nebo původní to svoje přirozené pohlaví. Další věc, to jsem poslouchal podcast právě s jednou ženou z Ameriky, která v pubertě právě začala nebo v dospívání s tou tranzicí, že si myslela, že je kluk a začala brát hormony. A má doteďka následky z toho, zotavuje se stále z toho, už jako je zpátky jako žena. A mluvila o tom moc hezky i z toho spirituálního pohledu, že si uvědomila, že nejde jenom o, že ten problém entit a jiných duší napojených na nit byly, má velký vliv na to, že ta duše má pocit, že je v jiném těle a že to může být třeba, kdy v dětství, dejme tomu, dítě prožije nějaké trauma a je více náchylnější na nějakou entitu nebo nějakou duši, která je opačného pohlaví a ta duše třeba zemřelého člověka se připojí nebo napojí tady na toho člověka, na to dítě a dejme tomu, ta duše je ženského pohlaví a se připojí na chlapce a ta duše chce vypadat, jako jak vypadala zaživan, nebo chce prožívat jako tu femininitu a tak začne dávat tomu chlapci ty pocity nebo ty myšlenky toho, že vlastně je ve špatném těle. A to neznamená, že to je skutečná ta realita toho chlapce, ale protože že to může souviset právě s tím, že tam je nějaký ten nějaká ta entita, nějaká duše. Takovejhle nějaký vliv, no. Jakoby duše je bezpohlavní určitě, ale prostě nese si vědomí toho, než dojde do očistce, neboli kde se očistí od těchto těch vzpomínek, dejme tomu, a přehnaného spojení nebo závislosti na tom, čím byla dřív. Těch faktorů může být spousta, že to není jenom není to jenom faktor nějakých entit, nebo není to faktor jenom může tam hrát roli právě ti rodiče, ve školách, spolužáci, jak je to teďka mnohem více trendy a podobně. Takže ten faktor, těch faktorů může být mnoho a když se o tom tak to bavíme, a zase, jak jsme se bavili na začátku, nevnímat věci jenom černobíle, to neznamená, že když někdo se totožňuje jako, že je trans nebo homosexuál nebo dokoliv, že to je nějak špatně nebo že to nějak odsuzujeme. A vidím právě v té komunitě, té alternativních lidí hodně, že když si uvědomují tady tuhletu agendu, jak se to tlačí těm dětem a podobně, tak pak mají automatickou okamžitou averzi k tady těmto lidem a vlastně tam vnímám hodně i nenávisti, což taky není dobře. My nechceme živit více nenávistí, potřebujeme více soucitu, empatie, pochopení a toho nedosáhneme, když se na věci budeme dívat černobíle, protože potřebujeme více nuancí. Ano, můžeme uznat, že se tady děje určitá nekalá agenda, tady v tomto tématu, jak se to hlavně tlačí dětem. Z mýho pohledu dospělý člověk, ať si dělá se svým dítětem, co chce, to, co se mi nelíbí, a kde vidím tu agendu nejzákeřenější právě zaměřování se na ty mladé lidi, na děti a jejich záměrnou manipulaci. A samozřejmě ten systém a ti aktivisté budou tvrdit, že ne, že my jsme tady, abychom jim pomohli, aby se cítili skutečně sami sebou, jenže to byla i nějaká studie, nebo někdo dělal studii právě tady těch dětí, kteří se cítili jako opačné pohlaví. Byl to nějaký doktor nebo psycholog a ten zjistil, že když se ty děti nechali na pokoji do nějakého 17., 18., 19. roku věku, tak přes 90% se z toho přirozeně dostalo. Jo, třeba velká část z nich pak přijala homosexuální identitu,
ale už neměli potřebu se předělávat na opačné pohlaví. Takže si myslím, že i spousta gayů, homosexuálů, kteří vnímají tu agendu, tak vnímají, což i ta skupina v Americe říká, proto se distancují od tady toho LGBT jako celku. A to z toho důvodu, že je tam takový někdy přímý, někdy nepřímý tlak, že být homosexuál nestačí, že jako musí být něco víc, trans, nebinární nebo to. A myslím si, že někteří homosexuále možná cítí ten tlak, že už je to až příliš, a proto se od toho distancují, a v tom vnímám tu zákeřnost v té agendě, že snaha zmást zvláště mladé děti, mladé mozky, aby se sotožňovali s něčím, co vlastně nejsou, a udělali nevratné změny. A oni říkají, že jsou vratné, jenže když se člověk podívá na ty příběhy, tak ty příběhy, co jsem slyšel, tak mnohdy ty změny jsou nevratné. Některé jo, záleží asi, jak dlouho člověk bere nějaké ty hormony, ale navíc to není prostudované a dávat chemii do těla z pohledu nějakého, když chce člověk žít zdravě, nedává smysl. Ještě bych k tomu chtěla říct, že já mám osobní zkušenost, že jsem žila s chlapem, který postupně došel k tranzici. Takže já jsem ještě s ním byla rok a půl, jsme spolu byli v době, kdy jako se jenom převlíkal do ženských šatů doma, což mě na poprvé šokovalo hodně, ale pak jsem to brala jako neškodný koníček. Ale potom, když jsem vlastně od něj odešla, tak po nějaký době on se nechal tedy předělat na ženskou a takovým způsobem mu pokazili tu operaci, že má doživotní následky, měl vývod a prostě vůbec to nefungovalo. A jako opravdu to byl mazec. Jo. Jestli je šťastný teďka takhle, nebo není, to nevím, nejsem už s ním v kontaktu, ale mám s tím zkušenosti a taky jsem docházela v tom roce 2008-2009 do té komunity těchto lidí, kde bylo hodně přeoperovaných, a jako mám s tím zkušenosti, takže rozhodně to nehejtím, v žádném případě ne, když ta možnost je, je to skvělý, ale myslím si, že by lidé měli více zvážit, jestli ten problém je skutečně fyzického rázu, že je špatně v tom těle, a nebo jestli se to nedá osvícenou psychologií odblokovat a že by ten člověk třeba nemusel tím procházet. Jo. A ještě, co bych zdůraznil, je, že jak je ta ideologie a agenda tlačená, tak spousta lidí a rodičů pak, když má dítě, které třeba chlapečka, který se chová více jako holčička, tak předpokládá, že to něco znamená. Ne, to nic neznamená. Někteří chlapci jsou více femininní, některé holky jsou více jako kluk, hrají si více s kluky. A kolik takových případů je, že holka v pubertě je více, tráví času s klukama, oblíká se jako kluk a pak z toho vyroste a jako dospělá se ráda maluje, chová více feminině, více žensky, ale potřebovala si projít tou fází, takže že to vůbec nic neznamená a měli bychom zdůrazňovat, že je to v pořádku, může se projevovat jak chceš, neznamená to, že se teďka musíš přeoperovávat a nebo brát nějaké blokátory nebo hormony, a je v pořádku si tím projít tou fází a podporovat ty mladé v tom, že je to v pohodě, a dávat i tu psychickou podporu a nedávat tady ta drastická řešení jako první možnost. Určitě. Nebo jako druhou nebo třetí. Protože deprese, jako i tady v tomhletom stádiu puberty a dospívání, je docela běžná a teď je prostě moderní to svalovat na to, že asi teda, jo, to je prostě za mýho dětství byly moderní Cčka a teď je moderní tohle, jako to je děsivý docela. Ale je potřeba skutečně, aby ty rodiče na to nějakým způsobem dohlíželi.
a nepodléhali sami tady těmhle trendům, jenomže spousta dospělých lidí, kteří jsou rodiči, jsou sami ještě vnitřně děti, protože nikdy nedospěli na základě traumatů. A to je problém, že tahle ta společnost je nedospělá a ona se hledá celkově. Jo? Já neříkám, že jsem na 100% dospěla, ale musím říct, že jsem si na tom zapracovala a změnila jsem se hodně v tomhle směru, protože skutečně jsem byla nedospělý závislý dítě, ještě ve 40. Jo, a na základě teda intenzivních terapií osvícenou psychologií jsem do toho, do té dospělosti došla, aspoň částečně jako zodpovědnost a tak dále. No ale pojďme tedy k tomu transhumanismu. V čem vidíš největší problémy? Celkově transhumanismus, co je transhumanismus? Je to nějaká snaha zlepšit v úvozovkách naše bytí, nějakým způsobem vylepšit po určitých stránkách, aspoň to je jejich ta verze. Že dát nám čip do mozku nebo nás nějak propojit s umělou inteligencí, abychom byli inteligentnější, dokázali víc věcí dělat, abychom dokázali žít déle a podobně. Podle mě jedna z prvních věcí, která snad bude předkládána jako takový ten největší benefit, že když si tady necháš dát čip, tak nebo na základě nějaké úpravy genů, tak ti bude moct prodloužit dožití o nějakých 20, 30, 50 let, budeš moct žít až do 150 a podobně. A podle mě spousta lidí na to bude slyšet a bude chtít se upravit za příslibu toho, že budou moci žít déle. Jenže jak už to tak bývá, tady s těmito silami je to taková faustovská dohoda s ďáblem a bude to něco za něco. Je to z mého pohledu je to snaha těchto entit v pozadí, co řídí skutečně tady to dění na Zemi, v tomto Matrixu, udělat prostor, odpojit nás od našeho božství, od té naší duše, udělat, abychom nebyli tak napojeni na to své skutečné já, na to božství, aby naše těla byla v podstatě jako nějaké prázdné nádoby, do kterých se pak můžou vtělit tady tyto entity z těch sfér v pozadí. Takže tohle myslím, že je nějaká ultimátní agenda, odpojit nás od toho přirozena, odpojit nás od božství, od naší duše, našeho ducha, abychom byli lepšími, poslušnějšími otroky, protože pak se s námi bude mnohem lépe manipulovat, mnohem z nás přijmeme jakékoliv další věci, co se týče technologií. No, jenže aspoň z toho, co se říká o Atlantidě, tak to byl přesně osud Atlantidy, že přestali být ve spojení s tím vyšším, s tím božstvím a začali mít jako modlu právě technologii. Tímto směrem se do určité míry ubíráme a je na nás, jaký směr si vybereme. A podle mě to také souvisí s takzvaným rozdělením těch realit, o kterém mluví různé tradice, různí duchovní učitelé, rozdělení časových os, což neznamená, že budeme mít jednu planetu jenom sami pro sebe a oni budou úplně na jiné planetě verzi planety. Podle mě to bude spíše něco ve smyslu, že nebo jak se mluví hodně, přestoupíme do 5D a to znamená, kdo ví co, spousta lidí si tam dělá představy, jak si říkala, že bude nějaký záblesk a všichni vzestoupíme, což je nesmysl. Je to zase nějaká snaha našeho, řekněme, duchovního ega nebo nějaké naší představy nevyzrálosti si projektovat ty představy, že nás spasí něco a vysvobodí nás z této reality, z tohoto pekla, jenže zase nic venku nás neosvobodí, my se musíme osvobodit skrze náš vnitřní proces, který se pak může manifestovat v té realitě navenek. Každopádně žádný takovej nějaký přesun, záblesk, že se to hnedka všechno vyřeší, podle mě určitě nebude. To si myslím, že je důležitý point, jo, že ten transhumanismus, jo, že může tam být zřejmě model, že lidi si budou myslet, že když se transhumanizujou, takže to bude to spasení, jo?
Někdo to tak může stejně jako někdo chce se spasit, že se nechá předělat na jiný pohlaví. Jo. Prostě pořád si tady hledáme vně nějaký záchrance, jo, záchrany nějaký vně, ale všechno je jenom uvnitř nás, jo, ale to nás, k tomu nás taky všeobecná agenda nevede. Jo, protože asi zřejmě i ty lidi, kteří jsou v těch vrcholových funkcích, tak tohle ještě doteďka nepochopili, jo, že nevědí to, nebo neznají to, nebo nejsou toho schopní, protože jsou samozřejmě výsledkem průměrného kolektivního vědomí vždycky toho státu, že jako ta agenda kromě zdraví výživy by měla nastat taky v rámci očisty ducha, jako jo, jenže to zase souvisí s odklonem od náboženství a nebo ne náboženství, to škrtám tohle slovo, ne, odklonem od pravý spirituality, ale tohleto, ten transhumanismus jde ještě víc to odklání od toho napojení na ducha a od přirozenosti. To máš pravdu. Ano, a když si vezmeš v té jejich představě, když my budeme napojeni na nějakou síť, nějaký cloud přes Wi-Fi, přes internet a budeme napojeni, internet věcí, internet těl, jak se říká, budeme tady propojení se všema přístrojema, budeme si myšlenkou moct objednat ze e-shopu nějakou věc, tak je to jenom, to je jeden z prvních kroků, jak pak můžeme být mnohem více ovlivňováni zvenku těma systémama, těma celkově tím systémem ovlivňování a více a více odpojování od, jak jsem říkal, od ducha, od toho přirozena. A zase ve snaze nás přiblížit té utopické, spíš dystopické realitě, kdy my jsme pouze prázdné nádoby, které jsou tady pro určité jiné formy života, aby skrze nás mohli prožívat. A jsou lidi, kteří by o tom mnohem víc poreferovali z toho duchovního hlediska, ale z mého pohledu tohle je dost reálná možnost, že to tak je. A věřím tomu, jsem tam přesvědčen, že právě tohle je jedna z těch ultimátních agend, je udělat prostor pro tady jinou formu života, aby skrze nás mohla se vtělit do nás a my byli v podstatě nějak lapeni někde v nějakým meziprostoru. Možná to zní dost, jako, dost negativně, dost jako hrůzně, ale do určité míry se to tady už je. A když se člověk poslechne nějaké duchovnější, uvědomělejší lidi, kteří do toho měli mnohem větší vhled, jako Rudolf Steiner a další, kteří o tom referoval už před 100 lety, který už říkal, že vyvinou vakcínu, kterou se pokusí oddělit duši od těla, nebo ducha od těla. No, tak to je masa docela, ale víš co, já ti k tomu řeknu, že už samotný covid, tato zmutovaná svinská chřipka, protože já nepatřím mezi ty, kteří popírají, že covid tady nebyl, jako nějaká hnusná svinská chřipka fakt tady běhala a myslím, že leckdo z nás to zažil, dokonce i David Icke to potvrzuje, že jí měl už asi půl roku předtím, než vyhlásili, že to existuje. Já jsem to měla taky v tom červnu 2019, už předem jsem měla fakt něco, co jsem fakt nezažila, byl to humáč a pak to zmutovalo a potom v létě 2022 jsme to měli oba s Ondrou, přivezla jsem si to z Prahy pěkně, od někaď z metra si jsem to chytla a fakt jsme jako tomu podlehli a bylo nám hrozně. Fakt strašně moc to bylo hnusný. Ondra spál asi 36 hodin v kuse. A fakt jsme to odpojení od toho ducha ten rok a půl měli. Pak jsem si to začala v rámci SCPR očišťovat teda a hned se to zlepšilo. Když jsem si to ale uvědomila, že to vlastně je ten důvod, takže i samotnej ten covid, jako tato vzmutovaná vypuštěná chřipka měl tendenci odpojit lidi od ducha. A od srdeční čakry, jo, takže už tohle jako samotný
tu populaci skutečně snížilo tu úroveň vědomí a zjišťuje se to teda spirituálním nacítěním a skrze kyvadlo, že skutečně jako úroveň srdeční čakry meziročně klesá, jo? Jako průměru republiky. Uh-huh. Takže i ten samotný covid byl nadizajnovaný tak, aby ty lidi od toho ducha odpojili. My jsme byli rok a půl fakt jako odpojený po té, co jsme měli tady tuhle tu zmutovanou verzi uh-huh. 2022. Jo? Takže fakt, jo. A jako, jestli to někdo udělal záměrně nebo ne, na to nemáme důkazy. Zase tady bych chtěl taky zdůraznit, že jsem přesvědčen a věřím v to, že všechno, co se děje, nehledě na to, jak negativně to může znít, jak hrůzně to může znít, všechno má nějaký vyšší smysl pro nás všechny. Nějakým způsobem jsme si to vybrali, že budeme tady, že jsme si vybrali tady tu zkušenost, nehledě na to, jaká je. Chtěli jsme to zažít, chtěli jsme tady tu zkušenost mít. A když se podíváme jenom na COVID, tak spousta lidí se minimálně informačně probudila. Mnohem více lidí se začalo zajímat o věci, začalo zkoumat, jak ten systém funguje, nefunguje. A nejenom zdravotnictví, COVID, ale pak i ty ostatní oblasti, právě jak jsme se bavili, školství, ekonomika, politika. Takže z tohoto pohledu, čím víc to zlo bude tlačit na pilu, tak tím víc se bude odhalovat nevyhnutelně. Takže je na nás, abychom to využili, abychom využili té vlny, protože aspoň to vnímám to tak já a i v okolí, že jsme víc a víc tlačeni do toho uvědomění, abychom se začali o ty věci zajímat, abychom začali na sobě pracovat po všech stránkách, protože pokud ne, tak ta vlna nás semele. Ale je to tady pro nás, není to tady, že se to děje proti nám, ale ve výsledku to můžeme využít jako lekci, jako zkušenost, abychom se více v sobě ukotvili, abychom tvořili to, co chceme tvořit, protože pokud nebudeme v sobě ukotvení, nebudeme moct následovat to své poslání, ta své dary a pak nebudeme moct tvořit ten lepší svět, takže potřebujeme začít všichni od sebe a neobvinovat jenom ten systém z toho, jak je špatně nastaven. Ano, je špatně nastaven po všech stránkách, po mnoha stránkách, ale to neznamená, že bychom se měli stavět do pozice oběti a že nic nemá smysl. Ne, právě má to smysl. Má smysl to, že jsme tady a každý z nás má nějaké dary, nějaké poslání, nějaký směr. Je to jenom o to se naladit na sebe více a následovat možná, a to nemusí být nějaká velká věc, můžou být maličkosti a to je to, co potřebujeme dělat. Tak máme hodinu 45 za sebou, tak pojďme k poslednímu tématu a to je tedy ta digitalizace a umělá inteligence, ono to taky spolu souvisí, takže jaký tady vidíš nebezpečí a co je teďka jako největší ta nástraha tady tohodle. Já jsem na jednu stranu pro digitalizaci, ale pokud bychom byli v ideálním světě, jo, kde by to neřídili temné entity, jo. Ale my se tady obáváme skutečně nějakých restrikcí, jo. Ale já bych řekla, že k tomu to prostě spěje, to k té digitalizaci, ale potom najednou je rozbitý bankomat, tak člověk si nevybere, jo, takže tím pádem mu stejně zbývá jenom ta karta, tak je to takovej koloběh, ale stejně to k tomu podle mě bude zpět. Jako, co si myslíš, jako, jak to dopadne tady to? Měl by být ale určitě nějaký záchranný pásy, jako když třeba přestane ten systém fungovat. Jo? A my stojíme na benzínce, máme načerpáno, jo? A teď najednou spadnou počítače, jo? Což se děje, jo? Je to teda minoritní, jo? Ale děje se to. Jo? Pak si jdeme koupit žvejkačku a budeme to platit kartou, ale už to tak dneska je. Ale samozřejmě na tom totiž extrémně vydělávají to lidi, kteří nikdy neměli e-shopy nebo nějak nepodnikají, tak to nevědí, že každá ta platba, která prochází přes ten terminál, jako ta firma platí tý nadnárodní společnosti, která poskytuje ten terminál a tyhle služby platí poplatek. To jsou miliardy, přátelé, jo? To jsou miliardy. Takže samozřejmě, že tyhle firmy budou tlačit čím dál tím větší jako platební systém, ale digitalizace není jenom o penězích. Jo? Je to o všem možném, o propojenosti na všech úrovních. Ono nám to zjednodušuje, to, ten život, a bylo by to skvělý. Kdybychom ale tam neměli to ale, dá se to zneužít. Jo? Ale ty poplatky,
jako firmy třeba, které mají restaurace, tak ty to vědí, jako kolik jim za to strhnou. Já třeba prodávám svoje digitální produkty, mám tady tu knížku napsanou, že jo, v borejské civilizaci, nějaký svoje semináře a jako za každou platbu kartou já tady té firmě musím zaplatit, jo. A jako jsou to třeba, dejme tomu, 1-3%, a pak ještě platím té firmě, která zařizuje ten software, který to sám vlastně rozesílá, když si to zaplatíte, a těm dávám další prostě asi 3-5%. A ono se to nasčítá. Takže je tady spousta firm, které to rozhodně nebudou chtít pustit. Rozhodně to budou tlačit, aby to bylo víc a víc. Jo. Tam se točí obrovský prachy, jo. A to lobby taky je někde znát. Jo. No, tak co si o tom myslíš? Jak říkáš, samotná digitalizace sama o sobě není špatná, neměli bychom, asi nebudeme odsuzovat technologii, protože díky technologii tady můžeme se spolu bavit, můžeme tady vysílat a mluvit s lidma a já můžu dělat to, co dělám, překládat, nahrávat videa, šířit osvětu, takže tohle to všechno nám umožňují digitální technologie a buďme za ně rádi, protože i když na jedné straně jsou využívány, zneužívány proti nám, na druhé straně přispívají k celkovému probouzení, informačnímu probouzení lidstva. Viděli jsme to během covidu, jak se informace šíří rychle, můžou se šířit právě, i když jsou cenzurovány a potlačovány, tak na tom internetu se si i tak najdou tu cestu a pomáhají víc lidí, aby bylo informovaných. Takže nejsem proti vůbec technologiím a digitalizaci jako takové, ale jak říkáš ty, pokud tam není nějaká záruka té nezneužitelnosti, aby to nebylo zneužitelné, tak tam je ten velký vykřičník a otazník, protože to, jak je to teďka propagováno, tak tam ty záruky samozřejmě nejsou. Nebo oni říkají, že jsou, že třeba bude to soukromé, nebo vaše data jsou v bezpečí a za týden se dozví, že tady ta obří firma byla hacknutá a její data jsou vypuštěná pro všechny. Jo, takových případů je spousta. A když se člověk podívá na stav, jakým fungují IT zakázky v Česku, ty veřejné a nějaké ty aplikace, které nefungují hnedka první den po spuštění, tak to je taková karikatura, tady spousta lidí si dělá z toho srandu z těch IT zakázek v Česku. Každopádně s digitalizací hodně se pojí hodně aktuální téma CBDC, centrální digitální peníze centrální banky, a to, v čem jsou odlišné od toho současného systému, je, že momentálně máme soukromé banky, které poskytují účty. V tom jejich světě, v tom světě CBDC, už nepotřebujeme žádné tady ty banky, stačí jedna centrální banka, která má přístup a která by měla dohled nad všemi transakcemi, co děláte na účtech. Takže ty si můžeš, ještě ideálně bude ta digitální peněženka, která bude vázána na tvoji občanku, digitální identitu, a když nebude hotovost, což se pojí s tím, že bude zrušena hotovost, nebo chtějí zrušit hotovost, a pak je všechno, seš vydána na milost, nemilost tady systému, jestli náhodou ti třeba nezablokuje účet kvůli nějaké podmínce, že se tady nemáš třetí booster covidovej, tak teďka si měsíc nenakoupíš přes digitální peněženku nebo pokuta, nebo takže ta zneužitelnost, ta vymahatelnost pak čehokoliv, třeba nezaplatíš tady nějaký poplatek, zapomeneš a pak ti strhnou s penálema automaticky z toho, z digitální peněženky. Další věc, kterou budou moct udělat, právě tady ta programovatelnost, že tento týden jsi nakoupila moc benzínu, tak máš velkou uhlíkovou stopu, tak ti teďka zablokujeme v digitální peněžence nákup benzínu, anebo byly lockdowny, ale lidi mohli cestovat a nakupovat kdekoliv v podstatě. A teďka ti můžeme zablokovat digitální peněženku do okruhu 2 kilometrů od bydliště a nikde jinde nenakoupíš. No a když nebude hotovost, tak tady to bude snadno zneužitelné. Plus, že o tobě všechno vědí, jo.
Ono už teďka je docela velký oprus takzvaný cookies, neboli prostě, že člověk jaksi, ještě to nazývá jako sušenky, jo, sladký. Prostě, když já napíšu do Messengeru tady na Facebooku kamarádce, já nevím, třeba plavky, jo, jsme si povídali. No, já potřebuji plavky nějaký, nevím, nemám, musím si koupit, jo. Okamžitě najednou mi to všude prostě nabízí reklamy na plavky. Jo, a to je prostě už takovej špionážní systém a proto já doporučuji, přátelé, když lezete na nějaký ty webové stránky, tak dost často vám tam vyběhne ta lišta dole. A vy, protože potřebujete se zabývat tím, co je na tom webu, tak vy to automaticky odkliknete, že přijmout. Ale máte tam možnost to nepřijmout. Sice je to někdy těžší, ale prostě zastavte se v tu chvíli a prostě tam dole dejte třeba přijmout jen nezbytné, anebo rozkliknout a všechno zakázat, nebo odmítnout vše. Já to, jsem to teďka začala dělat a přesto jsem se přistihla, že někdy automaticky, když si rychle něco najít, tak tam tak zase potvrdím přijmout. Ale oni ty cookies jsou i na nějakou dobu, takže oni po nějaký době, když jdete na ten web znova, tak vy ho můžete znova odmítnout a už vás to nebude otravovat. Takže já vám doporučuji, pokud máte svůj vlastní rozum a nepotřebujete, aby oni vám servírovali, tak prostě dávejte to odmítnout. Ovšem, úplně nejvyšší vrchol všeho jsem teďka zažila na Seznamu, kam normálně nechodím, ale teďka tam mám nově e-mail na ten svůj seminář, který je zadarmo pro všechny, o esenciálních olejích. A tam jsem vlezla. A když dáte odmítnout, tak oni vám normálně spoplatnějí přístup na ten jejich web. Takže vy vůbec nepůjdete na hlavní český portál Seznam. Tam vůbec nemůžete jako chodit a vlézt a jít tam po těch článcích, když vy jim nepotvrdíte, že vám smějí prostě servírovat jako tuhle tu reklamu, která je opřená o to špehování, co kde hledáte a co kde říkáte a co kde píšete. A vy musíte platit 79 korun za to, že prostě měsíčně za to, že vůbec budete smět na ten Seznam vlíst. Jo? Tak to je ukázka třeba digitalizace, čímž já jsem na Seznam teda nikdy nechodila a už teda chodit nebudu ani náhodou, jo? Že když odmítnete prostě tu reklamu, neboli špehováníčko, tak prostě jedině za peníze. Takže to je už je fakt teda humáč docela. To jsem byla vysoce jako z toho zhnusená, protože já tam mám e-mail, jo. Takže tam chodit jako relativně můžu, ale na ten e-mail jsem se dostala po proklikání se a odmítání všeho tohohle, jak jsem se tam dostala, ale abych mohla jít na ty články nebo to, co oni tam mají za ten jejich teda obsah, tak to už nemůžu, no. Ale zase na druhou stranu, je to firma, je to asi akciovka, musí vydělávat, je to kapitálová firma, založená za účelem zisku, no tak mají právo samozřejmě, jo, i když je to hlavní informační server tady, tak přesto je to pořád prostě kapitalistická firma, která musí vydělávat a mají právo si tady teda ten zisk tímto způsobem zjednat. Že buď mi budou prostě cpát reklamy a já teda třeba občas na nějakou kliknu, a nebo prostě jim musím zaplatit za to, že oni dávají obolu z tady těchto těch informací na svůj server, jo, taky to má logiku zase na druhou stranu, jo, ale jako to jsem viděla poprvé, že to bylo takhle tvrdý, jo, takže buď a nebo, no, jako máme tu možnost volby pořád, ale špehováníčko v tomto směru ve snaze prodat je teďka už na vrcholu, jo? A možná se to bude stávat čím dál častěji, že nakonec si nezajdeme ani na Google, jo? Ale možná, že ne, jako nebudu hororizovat, jo? Ale tady na tom Seznamu ty to tam teda dali ostrý, jako docela, no. Takže pojďme na to, máš tomu ještě něco závěrem teda k tady týhletý situaci umělý inteligence, to nevím, jestli jsme se toho dotkli vůbec. Umělý inteligenci zase to souvisí víc podle mě s tou... zmíním jeden případ, co jsem teďka nedávno narazil, nějaká Španělka se vdala za umělou inteligenci, že si vytvořila hologram na základě svých třech předchozích přítelů a udělala umělou inteligenci hologram, osobnost a provdala se za něj a žije s ním a prostě tam ukazovala nějaký videa, kde s ním komunikuje v reálném čase tam u sebe na bytě a říkala, jak je to super a že je to budoucnost jako vztahu.
a vidíme už i jak technologie nás víc a víc odpojují od nás, od sebe a navzájem, od ostatních, těch fyzických, reálných vztahů, tak tohle vidím velké nebezpečí, že lidé začnou tíhnout právě ke vztahům s umělou inteligencí. A protože tam nebudou muset řešit žádné konflikty, nebudou muset, tam všechny jejich potřeby budou naplněny, jakékoliv to potřeby, které budou mít, umělá inteligence jim nebude rozporovat nějaké jejich pohledy, názory nebo cokoliv, no tak budou tíhnout tady k tomu, to bude jednodušší. No a více a více se budou uzavírat k sobě, sociální inteligence bude na mizině, protože reálné vztahy nebudou budovat, nebudou se snažit budovat reálné vztahy. A co, k čemu to pak v té dystopické možné realitě povede? No ještě k většímu snížení porodnosti a že lidi nebudou se pářit a depopulace, že? Takže odpojení zase od toho přirozeného, napojení se na nějaký umělej konstrukt, umělou realitu, umělou inteligenci a zanevření na reálné fyzické vztahy, fyzickou realitu. Takže v tom vidím velké riziko, víc a víc se to... Teďka jsem viděl, teďka před půl rokem vyšel nějaká fotka z Tibetu nebo z Číny, kde měli robota jako, nebo měli hologram nebo robota jako Budhu a sám klaněli před ním. Takže to ti jenom ukazuje tu absurditu toho, že jako ta paralela, ten symbolismus, že vyměňujeme to božství za něco umělého. To sedí, ale to je ten odklon od té autentické spirituality, jo. Jako svůj podíl viny na tom má i církev, protože ta v podstatě tu středověkou doktrínu pořád ještě tlačí, jo, a to si myslím, že už fakt jako absolutní přežitek. Ta církev by se měla vyvíjet určitě podle toho, jak ta společnost se vyvíjí a myslím si, že právě tohle bylo příčinou, proč nastal dost velký odklon v těch 20. letech minulého století od toho, že jak přišla vědecko-technická průmyslová revoluce, tak prostě lidi se odklonili od téhletý formy spirituality, ale prostě to ten monoteismus a napojení na toho ducha, na tu vesmírnou sílu stvoření, podle mě teďka v tuhle chvíli už je na vzestupu hodně, a že dost lidí bude hledat, ale víš co, ono jim to taky nebude fungovat, když budou žít jako s umělou inteligencí, jo? Jako nezabezpečí jim to veškeré jejich potřeby. Oni na to časem přijdou, oni to pochopí. Já věřím v lidstvo, že prostě učí se samozřejmě povětšinou negativním zkušeností, pádem na držku, ale prostě pochopí to ta ženská nějaký půdy v ní, pokud nebude úplně hormonálně zmanipulovaná, nebo já nevím, tak bude mít. Prostě ta příroda si najde svoji cestu. Jo? A ještě je tady potom jedno proroctví, že by mělo v následujících letech, nejbližších letech, dojít vlastně ke zrození nový bytosti, novýho druhu bytosti. Myšleno tím jako fyzický těla, že se vyvinou a že se začnou rodit vlastně děti evolučním skokem jako jinýho vyzařování, jo? Více jemnohmotný, dejme tomu. A vzhledem ke zesílený aktivitě slunce a ke změně vlastně i toho záření, tak to bude nutné, aby se ty těla takhle přizpůsobily. Jaký na to máš názor? Jako, nemyslím tím transhumální bytost, myslím tím přirozeným evolučním skokem, jako vzniklou jiný druh fyzické formy, nebo je více vibrační jako fyzická forma? Já myslím, že je to určitě možné, pokud nedovolíme tady transhumanistům, aby dětem nastrkali blokátory puberty a odpojili je tady od toho, proto, jak jsme se bavili o té agendě. Že? Takže určitě je to možné, neslyšel jsem to proroctví, nemám k tomu víc informací, ale když takhle vnímám jako určitě možnost ten vývoj se stále aspoň pocitově zrychluje mílovými skoky, takže určitě to vidím jako klidně možnost, že se začnou rodit
děti, které budou už mít tu predispozici tady, jak to říct, víc vnímat ty jemnohmotné sféry, víc vnímat tady tyhle ty duchovnější sféry, energie, pokud je nepotlačíme v nich. Jako účelem skutečné spirituality je produchovnět hmotu duchem, v podstatě žít v souladu s duší, která je napojena na ducha. A já mám na své zkušenosti, že když jsem v propojení, v harmonii, v souladu s duchem, tak můj život je mnohem jednodušší. Všechno frčí jak na drátkách, jsem v synchronicitě a je to super, když poslouchám intuici a prostě tady tohleto svoje napojení, tak opravdu ten život je jednodušší. A to, kdyby lidi zjistili, tak by možná potom šli, jako jo. Ale já bych řekla, že je čas, aby se narodil nějaký nový avatar, jo, nebo aby fakt strhnul to lidstvo k tomu lepšímu, ale bohužel ty avatáři předtím, který tady byli, tak většinou skončili špatně, jo. Že je to lidstvo nepřijalo, ale aniž bych čekala spasitele, tak jako pořád to lidstvo má tendenci jít za těma guruama, za těma vzorama, za těma, dejme tomu, jako vymykající lidma, který se v svojí vibrací vymykají, jako z všední průměrnosti. Takže to ovšem zakládá v tuhle chvíli taky hodně problémů, že ty falešní guruové jsou na vzestupu, jo, to a ty lidi to nerozeznají, ale oni se to teď učí rozeznat prostě, učí se to rozeznat. A věřím tomu, že mnoho lidí, pokud by se našel někdo, kdo by byl opravdu na vysoké vibraci, tak že by to byli schopni rozeznat. Otázka je, kolik procent lidstva by jako se na něj ve zlým sápalo jako na Ježíše. Jo? To je otázka taky druhá. No. Že prostě začne říkat nepříjemné věci, které říkáme my tady. Jo? My říkáme, prostě musíš přijmout zodpovědnost za svůj život a pracovat na sobě. To nikdo nechce slyšet. Všichni chtějí ufony, který přinesou záblesk a puf, puf a najednou jsme v ráji. Takhle puf, puf. To by bylo. No, to by taky jsem to chtěla, ale jak si ze zkušenosti, vzhledem k tomu, že už se to říká od roku 2012 a to už máme teda opravdu jako 12 let, tak ze zkušenosti jsem zjistila, že pro jistotu radši budu pracovat na sobě, protože jsem si tím pádem vytvořila hezký život, jo. Ale když jsem čekala na zázrak, tak jsem pořád jenom trpěla, jo, takže to není to praktický řešení tady to, no. Takže super, tak pojďme závěrem, pojď se rozloučit diváky a jestli ještě je něco, co bys si chtěl říct, nebo můžeš pozvat samozřejmě i na svoje stránky znovu? Na závěr tohle všechno, o čem jsme se tady bavili, jak už jsem říkal, může pro spoustu z vás znít jako hodně negativní temné informace a podobně. A třeba někdo by v tom mohl vidět, že se to nikam neposouvá, nikam nelepší, ale jak už jsem říkal, z mého pohledu všechno má nějaký vyšší smysl. Víc a víc lidí si uvědomuje, probouzí se třeba ne takovým tempem, jak my jsme si přáli nebo přejeme, ale zase je to na každém z nás, abychom se obrátili tu pozornost dovnitř, nejprve vycházeli z toho svého středu a pak šli příkladem a každý z nás má něco, co může nabídnout světu, ať už je to jakákoliv věc. A tím postupně měníme ten svět lepšímu. Někoho napadne vytvořit komunitní školku, někoho napadne tady založit YouTube kanál a sdílet nějaké věci, někdo cítí zase, že by chtěl pomáhat lidem s terapiema, což všechno jsou důležité věci, co potřebujeme každý z nás. Takže z mého pohledu vnímám ten směr pozitivně do budoucna a věřím, že je to na každém z nás samozřejmě, abychom se chopili té příležitosti, chopili se toho, abychom následovali to, kam nás to táhne. Děkuju za poslouchání, děkuju tobě za pozvání na rozhovor a věřím, že to pro některé z vás třeba bylo inspirující a obohacující. Tak jo,
Tak super, děkujeme ti za tvoji moudrost, co jsi s námi tady dneska sdílel. Určitě taky věřím, že když každý na sobě začne pracovat, nebo vůbec aspoň se trošičku probudí, takže to lidstvo hned poskočí vpřed, ale je to skutečně na těch jednotlivcích. Nemůžeme očekávat od našich lídrů, že to půjde ze zhora dolů, půjde to ze spoda nahoru a vždycky to tak bylo. Takže tvořme v souladu s duchem, a nech nás všechny provází síla, no, tak já se taky loučím a přátelé, partě veselé, zamyslete se když tak nad tím, co jsme tady dneska říkali, protože si myslím, že to může nás hodně posunout všechny. Tak jo, děkuju a krásný den, ahoj. Ahoj. Omrkněte i další videa na našem YouTube kanálu, budeme rádi za like, za komentář a můžete si dát také odebírat.